vítám u dalšího videa a dneska si zahrajeme Barry's Prison hru a bude to velmi dobrá hra a skoro moc jsem to nehrál, ale dneska to budu hrát asi už po několikátý a vůbec tuhle hru neumím, takže jdeme to zkusit. Máme tady Easy, Hard, Lava a Lego mod, takže já si asi tady dám Easy a dám si asi, já nevím. A jsem si First Person, takže jdeme zkusit taky to tady je. Oh shit, já jsem se lekl. OK, a my asi můžeme rovnou to, tam je Barry. OK, čau Barry. A my teda jdeme. OK, nemůžu si teda oddálit to, takže musím běžet takhle. A sorry za můj skin, změnil jsem si ho, protože prostě mám tam ten skin mám uložený, ale jakoby já jsem dneska prostě chtěl použít tenhle, OK? Takže jo. OK, teď tady nevím, co mám dělat. Tady mám, jo, tohle znám, OK, jdeme to skákat. Hop, hop, hop. Boom, OK, jsme tady, teďka potřebujeme tuhle věc. Bang, rozbili jsme to, easy peasy, skáčeme dolů. OK, a kde jsme teď? Ježišmarja, teď jsme tady u toho Barryho, takže... Ježišmarja, už po nás běží, dělej. Děti to dělej. Pojď zavřou, ty kokos, není, hele, on je celkem pomalej, takže asi můžeme rovnou skočit. Čau Barry. A už jsi naštvaný, co to je, ale smůla. Hop, dopr. Kámo, on je celkem rychlej, on celkem speeduje. Let's go, jsem tady, OK, teď už mě nechytí, OK? OK, běžíme. Tady asi, bum. OK, jsme tady, OK. What the fuck? Kámo, on to je normálně nějaký policajt, který si prostě to zaplatil a já potřebuji tady zmáčknout tohleto tlačítko, já jsem na to úplně zapomněl. A pak už po mě běží, dělej! Yes, jsem tady, čau Barry. Tady byl nějaký týpek, který tady prostě lítal, nějaká číča tady byla, která mě chytila, což fakt nechce, aby se mě spalo znovu, takže já rychle běžím. A OK, už jsme tady. Let's go, dolů a teď tady předpokladem, že budeme muset vzít tu lopatu a vykopat to tady. OK, takže, teď to je nějaký nový, já jsem tohle hrál asi před rokem a jako bylo to tady úplně jiný, takže ty sprchy tady třeba vůbec nebyly. OK, fuj, tady asi ne, ale tady už máme tu lopatu, takže jdeme prostě se kopat dolů. A OK, jsme tady někde v podzemí a máme tady tyhle lávový, nebo prostě lávu tady máme, oh no kámo, co to je za otraváka, kámo, to snad ne. Kde je? OK, to je dobrá zpráva. A to. Tady musím rychle doprčit, já jsem takovej noob. A jsem tady. Tady máme další koníky, to mi dej. A co tady máme, tohle jsem ještě nehrál, takže OK. Tady se nám koulí tak koule. OK, tady nějaký týpek, čau, jak se máš, kámo, bacha, pojede koule, jsi mrtvej, kámo. Jaj. No počkej, on že? Ty kokos. Dělej. Počkej, jsem tady. Jedu bomby. Předpokládám, že tady bude takový ten policajt a já musím zatočit tím kolem. No jasně. On je tady, takže... Utíkej! Počkej, tady to musím... Co? To je úplně nový! Co? Otoč to ne! Jedu bomby! Dělej! Jo, on je celkem tlustoprta. Ježišmarja, on běží po mně. Už se snaštval, co to je smůla, já tady pojedu po těchto schodech, je to úplně easy, tahle hra, dohraju to normálně za 10 minut a tady máme další výtah, OK, takže to jde tak pomalu, halo. A teď tady předpokládám, že je takový to oby a, no jasně, tady je ten speed potion, OK, takže beru si speed potion, co? Jo, tady je, jako tady se mi pryč, kámo, to je a jde bombu. Jsem tady, kámo, tohle bylo úplně nejvíc easy, takže lezeme asi nahoru. OK, tady máme další. To bylo nějaký zlato. Mě by zajímalo, co si za ty coiny můžu koupit. To pak na konci zjistíme. A když tak mi to napište do komentářů, protože já fakt nevím, co si za ty coiny můžu koupit. Protože tuhle novou verzi jsem ještě nehrál a tady budu muset sehnat ten žebřík, že jo, je mi to úplně jasný. Teď úplně nevím, kde je. A tady už to je nádhera. Beru žebříkos. Počkej. Tak teď ho dám tady. Hop. OK, tak teď už se tam dostanu. Otevřeno. Hop. A let's go, lezem. OK, teď je tady nějaký. Jo, to vím, co je.
ta nás bude takhle odfoukávat, no jasně. Já zkusím skákat, protože to bude asi lepší. A budem tam rychlejc. A tohle bylo mega easy. Ok, jsme nahoře. A co teď? Jo, teď tady je tohle. Ježišmarja, proč se nemůžu otáčet? Jo, dobrý, já jsem... Ok, tady máme další coiny a teď tady musíme zastavit tyhle, musíme otočit tady tyhle 3 červený. Takže 1, bum, bang. A teď poběžíme pěkně nahoru. Let's go. A teď už nám to tady nefouká, takže můžeme to krásně přejít. Nádhera. Tak já jsem úplně nejvíc špatnej. Ok, těch coinů už máme celkem dost, už jich máme skoro 100. A beru tady další a máme jich 90, ok, takže fakt by mě zajímalo, co se za ně můžeme koupit, protože já to fakt nevím. A teď tady jdeme někam a vůbec nevím. Jo, počkej, tady co? Počkej, já nejsem ready! Tady jsou coiny, to chci, dej mi coiny. Ok, tady běžíme, bum, bum a bum. Oh, bacha. Ok, let's go. Takže tohle easy peasy. Parádička a máme 100 coinů. Let's go, máme 100 coinů. Ok, zase tady lezeme nahoru, těch žebříků tady je strašně hodně, což mě trošku štve. Tady budou lasery, že jo? What the fuck? Jo, počkej! Co se děje? Jo, musím tady. Pojď, let's go, jsem tam. Tak a teďka, ježišmarja, teď je tady tenhle borec, to musím vzít RPGčko nějaký, nebo... No jasně, že už po mně běží. Dělej! Ok, mám bazuku. Bazuka. Zdrhej. Ohni! Já, on po mně střílí, pomoc! Jo, to je easy, toho porazím. Já neházej po mně nějaký fialový věci. Ok, je mrtvej. Ok, takže beru tady coiny a teďka co? Teďka se tady skutálím dolů, že jo? Kámo, tohle je hustý, kámo. Já levtu, ok. Možná si tady seberu ještě ty coiny, protože se to může vyplatit. Aha, tady máme žebřík, no tak to je pohoda. Ok, jsme nahoře a teďka tady máme exit, no jasně. Chcete do exitu? No jasně, že jo. Ale ještě než půjdeme do exitu, tak dejte like a odběr, ok. Takže jdeme do exitu za 3, 2, 1, dal si like a odběr, no to je jedno, tak jdeme. A teď tady budou ty lasery, že jo? No jasně, ok, takže já jsem tohle trénoval. Jo a teďka si fakt nevymýšlím, tohle jsem trénoval. Takže v tomhle jsem úplný profesionál. Ale jde to teda fakt pomalu, co si budem. Yes, jsem nahoře a teďka bum, a teďka tady bude co? Halo, tohle vůbec... Jo, počkejte, tohle, ne, neznám. Jo, znám. Tady musím vzít tuhle věc. Ale je to teda hodně nový, protože za mých mladých let tady byly ještě nějaký dřevěný věci. Mám takový pocit, že jsem něco pokazil. Ne, nepokazil, tak dobrý. Ale máme tady tohle bose, takže tohle musíme porazit. Okay, šutíme. Ok, jednu raketu má pryč. Yes. A mám takový pocit, že jsme ho porazili. Točí se tady jak nevím. A teďka asi půjdeme do auta. Jo, přesně tak. A pak tam bude helikoptéra, takže ok, tady máme další coiny. Nevím, co jsem teďka zmáčkl. Asi jsem zmáčkl restartovat, ale to je úplně jedno, protože tady máme ještě coiny. Kámo, těch tady máme. A jedeme bomby. Jo, aha. Takže já můžu jít zatáčet. Aha, to tady nebylo. Ok, tady máme nějakou benzíku, já zatroubím. Aha. A v té benzíce asi nic nepotřebujeme. A nebo potřebujeme? Asi budeme muset potřebovat zase nějaký žebřík. Což říkám, to tady v minulém updateu vůbec nebylo. Takže vůbec nevím, jak tohle mám otevřít. Takže ok, tady máme žebřík. A jo, tak tady máme coinů. Jsem bohatý, kámo, už mám normálně 300 coinů. Ok, tady máme nějakou místnost. Co tady je napsáno? Stuff only. Tady si můžu vypůjčit tyhle věci. Kámo, to zabere 1000 let. Jo, vlastně já si to tady můžu otevřít, tak asi pohoda. Ok, hop. Počkej, nebo že by takhle? No jasně, že už to jde. Teďka jdeme do helikoptéry a máme tady nekonečno money. Ok, pozbíral jsem všechny coiny a teďka se nastoupíme do té helikoptéry, takže tady tam to nechíme. A let's go, už se to roztáčí a
Jak tlačíme. OK, to je video líbilo, nezapomeňte tady dát odběr a like a vidíme se u dalšího videa. Čau!